že jsi právě zvlád, jak nikdo z nás, zpěv náš. Ať se to nemusíš učit, půjdeme jenom do půlky. Zpěv náš, nejhezčí tóny jsou plné touhy, touhy, cit slova ti dal, zpěv náš. Každá věta té písničky má, tím, že to je animovaný film a je velmi jako barevný v těch emocích, tak každá ta věta vyjadřuje něco jiného. A je to hlavně, je to těžký v tom, že většinou to zpívají, jako tady v případě Větvíka v originále Justin Timberlake. A to samozřejmě, to je docela jako náročný i pro zpěváka, natož pro mě. Takže ta práce je zdlouhavá a velmi jako poctivá. Naštěstí za pultem je Ondra Izný, který je velmi zkušený v těchto těch věcech a dokáže nezablokovat člověka, protože jsem přesně člověk, který mu, když to 12krát udělá jeden záběr jedné věty, tak má pocit, že to je špatně, ale naopak Ondra hledá, aby ta věta přesně vyjadřovala, aby byla za prvý čistě, za druhý měla tu energii a za třetí ještě měla tu výpovědní hodnotu. Takže je to obrovská piplačka, ale výsledek potom většinou stojí za to. Stejná přání, jeden hlas. Hlasivky jsou na doraz. Ano, Popíno? Nic zajímavého, jenom mý klučičí hračky. Martin Písařík je výborný herec, velmi dobrý zpěvák a my jsme ho měli už v prvním díle. Že si právě zvlád, jak nikdo z nás. Hrozně dobře umí to srdce jako dát, že je vám ten hlas hrozně milej. Já dabuju postavu Větvíka, což je takový troll, který mi, myslím, že v prvním díle byl docela blízký, protože byl poměrně dost samotář a já, čím jsem starší, tak mám víc a víc takových samotářských momentů. Máme společný takový ten cynismus drobnej, že když všichni, já to mám stejně, že když všichni slaví narozeniny nebo se smějou nebo něco zpívají, tak já nechci. Někdy jsem na okraji té společnosti jako taky, ale většinou mě společnost nenechá a vezme mě mezi sebe, stejně jako Větvíka. What?